Takže ahojte lidi, dneska si ukážeme, jak já jsem Sesby 10 kameraman a dneska si ukážeme, jak Sesba 10 kope do balónu. A co budeš kopat ještě? Šajtlí. OK, tak kopej. Ještě něco? Nice. Správně Tak, na bránu. Abyste... než mě trefíš. O každého. Než mě trefíš. A ještě, ale ještě se u toho prosím tě nepřizabíte. Já kopu jednou, jak Patrik, akorát on se má přizabil, takže já to zkusím taky. Abych nám skončil pěkně zde. Takže asi čau. Čau.